myslíte o návrhu ministra Pospíšila zvyšovat soudní poplatky? Tak zvyšování soudních poplatků může zvýšit bariéru dostupnosti spravedlnosti pro řadu lidí, protože už dnes je vedení soudního sporu poměrně nákladná záležitost. Nejde totiž jenom o soudní poplatky, ale i o další náklady, například právní zastoupení, které je často nezbytné, aby byla dobře hájena práva účastníků řízení. A pokud samozřejmě jeden z těchto nákladů, konkrétně soudní poplatek, se zvýší, tak pro část lidí to může představovat bariéru, která jim znemožní dosažení spravedlnosti. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.